Cítíte, že ztrácíte čas opakujícími se úkoly? E-maily, tabulky, plánování, pořád dokola? Sprout automatizujete rutinní úkoly. Data jsou synchronizována, komunikace běží hladce a rozhodování je efektivnější. Naši klienti ušetří 30 až 80% času na každodenních opakujících se úkolech. AI vám dá víc času na kreativní práci. AI znamená chytřejší práci. Už žádné přepínání mezi aplikacemi nebo utápění se v nekonečných e-mailech. Nechte AI zvládnout nudnou práci, zatímco vy se soustředíte na to, co je opravdu důležité. Nepotřebujete žádné IT znalosti. Stačí říct, co potřebujete, a my se o vše postaráme. Domluvte si konzultaci na prout.cz a zjistěte, co umělá inteligence může udělat pro vás. Prout, AI automatizace, která pracuje za vás.